Já jsem chtěla, rámce budou různé, nejde pan tajemník, ale možná by odpovíte, v jakém stavu je příprava těch stavebních prací v té lokalitě Nové ulice Luční. Jestli to tušíte, jestli tak já nemám takovou hloubku informaci jako pan tajemník v tuto chvíli, protože nejsem na tento dotaz připraven, ale řekne jenom obecně, že investor jménem, křesní jméno si nepamatuji, Vejček, realizuje zasíťování těchto parcel, stavební úřad s ním komunikuje a je to v nesouladu, jeho názory jsou v nesouladu se stavebním úřadem, protože jsou tam jisté prostě třecí plochy v tématech, který si stavební úřad pan Kruška představuje jako naprosto jasné, jako je šířka komunikace a veškeré náležitosti, na což on nereaguje. Takže v této věci ještě my budeme tlačit samozřejmě nejenom na stavební úřad jako obec, ale i stavební úřad potažmo na pana stavebníka nebo respektive investora, aby v každém případě, co se týká technických parametrů komunikace i do kvality provedení, aby to bylo jinak, v tuto chvíli nejsme schopni takový komunikace přijít. A ještě se zeptám, takže to ve stavu přípravy těch je to ve stavu přípravy sítí, komunikace a jednotlivá stavební povolení se ještě vydala nebyla. V tuhle chvíli, kromě těch parcel, kde už se staví nebo už je postaveno, to znamená pan Vitevl a další, nevím o žádných dalších stavebních povolení. Já nevím. Opravdu bych se musel jim zeptat.